Učíme něco jako bojovou medicínu, ale pouze pro základní funkce. To znamená, že tadyhle to centrum, říká se mu TCCC Center, jako Tactical Combat Casualty Care Center. A tadyhle tu bojovou medicínu, tak v našem repertoáru, tak máme víc jakoby kurzů, který jsme schopni udělat. První, co děláme, tak je All Service Members. To je vlastně pro všechny příslušníky armády, jak pro logistiku, tak pro bojovníky. A následně, tak co děláme tady, tak kurzy CLS jako Combat Lifesaver, kde už připravujeme ty vojáky na nějakou větší práci a intervence na zraněných prostě pacientech, vojácích i civilistech prostě, aby dokázali podle toho TCCC ošetřovat lidi. Kurz CLS, přeložený jako Combat Lifesaver, což je něco jako vojenský zachránce, je takový voják, který primárně plní svou funkci v poli nebo v tom boji, takže z největší pravděpodobnosti to bude třeba nějaký střelec, který na prvním místě střílí a plní vlastně nějaký taktický úkol. A pokud by se něco stalo, došlo k nějakému zranění, tak vlastně tady ten CLS, zdravotník nebo zachránce, tak je velitelem pověřen, aby šel k tomu zraněnému a vlastně provádí pouze život zachraňující úkony. A to je i vlastně obsahem tohohle kurzu, že to nejsou žádní zdravotníci, nemají žádné jakoby kompetence, třeba v civilním prostředí tyhle kompetence nemají, ale je to člověk, který na bojišti je schopný vlastně zachránit lidský život a provést takové intervence, aby vlastně ten život byl zachráněn. Ten voják jako takový tak musí projít skoro veškeré prezentace a následně dělá výstupní test, takže dejme tomu 14 dní před kurzem už se věnuje studiu a následně ten kurz trvá 5 dní a po těch 5 dní tak vlastně my se snažíme mu něco jako vybudovat svalovou paměť, to aby ten člověk dokázal ve stresových situacích používat tyto skilly k záchraně lidského života. Učíme podle nějakého konceptu, který vlastně obsahuje takové zranění, které jsou život ohrožující. Patří tam na prvním místě zástava masivního krvácení, což oproti civilním podmínkám, tak v těch polních nebo bojových podmínkách je prostě naprostá většina, kdy ti vojáci na to umírají, vlastně na vykrvácení. Takže naši vojáci umí úplně špičkově nasadit vlastně turnikety pro zástavu masivního krvácení. Na druhém místě umí vlastně zprůchodnit a zajistit dýchací cesty a potom umí vlastně ošetřit pronikající poranění hrudníku pomocí chlopní a pak už je nějaká následná péče, vlastně zajišťují prevenci hypotermie, umí ošetřit poranění hlavy, očí a vlastně způsobit nějaký komfort tomu pacientovi, aby i při prodlouženém odsunu nebo odsunovém času, což je typické pro ty vojenské podmínky zase, tak vlastně se o něho starají a kontrolují všechny intervence, aby ten člověk vlastně přežil i ten odsun a potom navazuje péče i za toho odsunu vlastně v nějakém transportním prostředku. Mnohdy vlastně ty aktivní zálohy, tak nám tady chodí vlastně lidi, úspěšní lidi, co mají vlastně v civilu velmi zajímavá povolání. Jsou to prostě různí ředitelé, finanční prostě poradci, manažeři a tak dále. A jde vidět, že tady vlastně jim jakoby v uvozovkách vypne ta hlava a je tam to nasazení prostě, nechci říct, že větší, ale jde vidět, že jako se přepnou do toho jako vojenského nasazení a přistupují k tomu jakoby s větší motivací možná. Občas se nám stává to, že příslušníci aktivních záloh, tak kvůli té dobrovolnosti a kvůli tomu, že to chtějí dělat, tak tam je takový to srdíčko. Za 4 minuty máte být odsunuté všichni lidi. Jsou to tady všichni, začněte něco dělat. Máte tady ještě 3 minuty. Služba záloh probíhá tak, že se cvičí průběžně po celý rok, v zimě, v létě, za každého počasí. Cvičení trvají většinou jeden týden a je jich tak 3-4 do roka. Z taktického hlediska je potřeba mít zdravoťáky v rotě a je to věc, která mě zajímá i v civilu a řekl jsem si, že uplatím svoje skilly z civilu, uplatím i tady. Civilu je v první řadě důležitý ten pacient. Tady je rozdíl ten, že tady máme v první řadě za úkol splnit to, co nám bylo řečený. Ten úkol, to je priorita. Být voják není jenom o tom, jak si eliminovat nepřítele, ale zároveň můžou se vyskytnout určitý ztráty a lidský život je to nejcennější, co máme, co ta armáda má, takže
schopnost naučit se něco zachránit ten lidský život, to mě přišlo zajímavý. Je tam výborný tým, jsou tam instruktoři skvělí, kteří mají zkušenosti jak ze zahraničních misí, tak i jako z toho každodenního života profesionálního vojáka, což my záložáci samozřejmě nemáme, nemůžeme být tak často v terénu. Je to tady intenzivnější, je to tady daleko, jak to děláme v kuse, tak člověk to posune v tom, že to není jenom hodina týdně, je to prostě v kuse a ten člověk se to tady opravdu naučí, protože v tom je. Je v tom celý den a to mu umožní z toho nevypadnout a naučit se to fakt za krátký čas. Pomáhá to určitě v tom, že má člověk jako civilista tak nějaký klid mu to přináší, že ví, že něco umí. Kdyby se něco zkazilo, nedej bože, tak ví, že nebude na obtíž a naopak bude moct pomoct ostatním.